Krásné dobré ráno vám všem přeju, krásné pondělí. Tak, já se vám hlásím, já myslím, že se vám naposledy hlásila ve čtvrtek, když jsem jela za rodinou do Opavy. Tak nakonec to bylo docela hektické, slavili jsme narozeně, až jsme docela rozjet, museli vyřešit. Takže se vám ozvám ještě v pondělí. Já si tady zrovna rozpletám loknu. No a dnešní den se nese ve znamení přívozu nové elektroniky do domácnosti. Dneska nám mají přivést sušičku, což je věc, kterou jsme zjistili, že už absolutně jako potřebujeme tady na bytě. Protože samozřejmě, jak se jak tady už byl podzim, jak bylo chladno, až jsme úplně netopili, tak to prádlo schlo tisíc let. A tím, jak jsme ještě dojeli z toho Vietnamu, takže milion prádla, že jsme prali po oblečení, že se to nějak sešlo. Takže tady pořád čeká docela dost hromada oblečení, už jsme říkali, necháme to na moment, kdy přijede sušička. Říkali jsme, že už není třeba to odkládat a že sušičku, i vzhledem k tomu, že nemám prostě žádný balkon, nic, na 100% využijem. Takže dneska přijede sušička, dneska přijede televize a už tady zase trošičku budeme zabydlovat a přizpůsobovat našemu novému bydlení. Takže děsně se na to těším, rozpletu loknu. Pán by měl přijet více méně za 15-20 minut, takže se jdu rychle oblíct. A nebo to všechno zapojit dneska, plus teda dneska v 7 nám přijdou kamarádi na takovou další kolaudační večeři, takže dneska musím něco dobrého uvařit. No a už jsem začala koukat na Instagramu, že docela dost lidí začíná pomalu kupovat vánoční stromečky. A já jsem teda taky říkala, že letos bych ho chtěla docela brzo, protože potom na Vánoce samozřejmě pojedeme za rodinou, tak ať se co nejvíce využijem, ať co nejvíce užijem. A právě stromeček chceme dát tady i do výklenku, takže mrknu, kde se stromečky prodávají. No, jinak já už mám na sobě vánoční pyžamo. Nastal ten čas, kdy už jsem si říkala, sice není advent, kdyby Vánoce vycházely na jiný den, tak si myslím, že už by byla včera první adventní neděle, takže už jsou vlastně skoro teoreticky tady Vánoce za měsíc necelý. Takže jsem vytáhla vánoční pyžamo, už tady mám nějakou první vánoční výzdobu, tak vám ji jdu ukázat. Tak, tady tyhle svítící domečky už jsem vám tady ukazovala. Ještě mám v kufru další dva, protože když jsem byla popovědět, tak jsem se stavila ještě do Pepka. Chtěla jsem se podívat, jestli nebudu mít třeba ještě nějaké jiné tvary. A nakonec měly úplně ty stejné, no, takže jsem tady ještě dokoupila další dva, jeden zlatý a jeden bílý, tak to musím ještě vytáhnout z kufru. Tak a tady mám teda další dekorace. Když jsem šla pro ty domečky, tak jsem v Pepku vzala i teda nějaké baňky, které se mi tam líbily. Tyhle mě hrozně zaujaly tím, jak vypadají trošku jak nějaké šišky těmi kuličkami. Pak jsem vzala ještě takovouhle sadu bílou a tady takové průhledné ala pokryté ledem. To se mi taky strašně líbily. No a pak jsem od mamky dostala tuhle krásnou dekoraci. Není to teda adventní věnec, ale je to spíš taková nějaká adventní svíce. A letos to teda vypadá, sledíme do bílo-červené ty Vánoce. Tak jo, to je trošku rozdíl. Máme tady teda novou televizi, tady to asi stiším, je to nějaká úvodní melodie. A sáhli jsme teda po Samsung Frame televizi, která by tady někde měla mít, ještě to stiším, měla mít dokonce i nějaké rámečky, protože jsme ji vybírali kvůli tomu, že je taková designová, nenápadná a můžete v ní v podstatě udělat i takový jako obraz na stěně a když to nikdo neví, tak absolutně netuší, že to je jako televize. Tak jinak pánové byli strašně milí, všechno nám to zapojili, vysvětlili. No a teď vám jdu ukázat náš trošičku fail, protože my jsme v životě neměli sušičku a tak nějak jsme netušili, že když máte sušičku, teď jsem zapla větrák, pardon, které je teda tady, že k tomu potřebujete i nějaký mezikus, to znamená, aby ta pračka se sušičkou na sobě bez problémů držela. Pánové přijeli a říkají, máte ten mezikus? A my úplně, jaký mezikus? Vůbec nevím, co je mezikus. Takže ho jdeme ještě dneska sehnat, ať tu pračku, sušičku můžeme bezpečně používat, protože jinak by to mohlo spadnout. A to samozřejmě nechcem, takže to musím ještě dneska vyřešit. No ale jinak konečně už naše praní bude o něco příjemnější. V životě jsem sušičku neměla, takže to musím pořádně nastudovat. Ale ptala jsem se vás i na Instagramu a hodně z vás už to bere jako automatiku, máte doma a se s tím strašně moc spokojení. Akorát jsem teda slyšela, že do sušičky neobuje všechno, no jak říkám, musím to nastudovat, zjistit, co jsou do sušičky, jo, co ne, prý se do sušičky nepoužívá, jako nesmíte použít při praní Aviva, že by se nějak neponičila. No, tak to všechno budu muset nějak otestovat a zjistit, co a jak.
Tak a já se tak nějak nachystala a vyrážím jenom na rychlý nákup do Lidlu. My tady kolem bytu máme bohužel strašně špatný obchody, takže jsme dneska jeli trošičku dál, abychom se stavili do našeho oblíbeného Lidlu, protože některé věci jsme prostě zvyklí kupovat takhle v Lidlu a chutná nám tam. Takže já tady vám ukážu, jsme dneska teda koupili. V Lidlu mají teď nově brusinky, čerstvé brusinky. Pamatuju si, že loni jsem je všude hledala, nikde neměli, protože jsem chtěla dělat jeden recept, kde byly zapotřebí právě čerstvé brusinky. Takže letos jim mají v Lidlu, takže jsem vzala a budu z toho dělat vánoční čaj. Miluji tady tohle žervé z Lidlu, používám ho do pomazánek. Miluji tady tyhle rajčata z Lidlu, takže jsme vzali, zrovna byly i v akci, jinak rajčata to už je jiná cenová úplně, to je šílenost, ale zrovna byly v akci a tyhle jsou fakt úplně nejlepší, nejvíc mi chutnají. Mám hrozně ráda ještě tady tuhle krutí prsní šunku s vysokým podílem masa. Pak teda miluju i tady tyhle slunečnicová semínka, ty jsou z chili, pak mají ještě, myslím, klasická pražená bez chili a pak tyhle z chili. Hrozně ráda to používám do pomazánek nebo do nějakých boulů. Pak velmi často kupuju tenhle sušený granulovaný česnek, samozřejmě nesmí chybět. Tyčinky, ať už tvarohové nebo tady tyhle a la řezy mléčné. Pak jsem vzala listové těsto, protože chci dělat něco a nelíbí se to tomu sporáku, že to na tom leží. Listové těsto, protože si chci dělat nějaký recept už takový jako vánoční. Pak jsem teda vzala lidlovský humus s česnekem, pak jsme vzali jeden zeleninový vývar, balení paprik a rajčata. Pomeranče, chci dělat pomerančový fresh. Tak, pak konzervovaná rajčata v biokvalitě a k tomu jsem vzala ještě protlak. Dneska přijdu ti kamarádi a budeme vařit indickou butter chicken nebo tikka masala nebo něco takového. Proto jsem vzala i v Lidlu tady tohle koření přímo na tikku curry. Bylo to asi z nějakého asijského týdnu, který už v Lidlu byl a byly tam takové zbytky a toho koření tam je opravdu hodně, takže možná najdete i u vás na prodejně. No a když už jsme byli u té Asie, tak jsem tam narazila i na karipasu, kterou já jsem vždycky kupovala v takových pytlících, ale tady se mi líbilo, že je to opravdu obrovské balení, že vám to vydrží na několik pokrmů a stálo to asi 25 korun. A měli tam opět několik druhů, takže jsme vzali to tom yum pastu. Pak jsem vzala brusinky, které se budou na nadcházející vánoční sezónu samozřejmě hodit. Jak čerstvé, tak i tady takhle kompotované, nesmí chybět horský chleba z Lidlu, mléko, nějaké maso a pak jsem vzala koření zase na ten vánoční čaj a tady nějakou mraženou zeleninu. Takže to je tak nějak asi všechno, já to jdu naházet do lednice a jdem se vrhnout na vaření. Tak, nám tady za chvíličku dorazí kamarádi, takže tady máme už nachystaný dnešní stůl, už lehce teda takhle vánoční. Tady v troubě jsou dodělané indické nány, takže už jenom tady přihřívám. Tady máme butter chicken, už tady jenom probublává a tady v rýžovaru je hotová rýže. No a teď se dobře vlíc já a za asi 3 minuty jsou tady, nestíhám.
Tak, krásný den vám všem přeji. Dneska tady máme úterý. Já tady dopoledne jdu uspořádat spižírnu nebo jdu jako uklízet do dos suché potraviny. Jdu tam lepit štítky, jdu to udělat tam takový pořádek, takže vám k tomu budu točit i jedno speciální video, které už jste teda asi nejspíš viděli. A něco vám ještě zaznamenám i tady. Potom by nám dneska dopoledne měla dojít pračka. V minulém vlogu jste viděli, že nám došla sušička, ta nám došla z rovnosti včera. No a když došla ta sušička, tak jsme zjistili, že k tomu stejně nemáme ten mezidíl, aby to mohlo vlastně stát na sobě. A i ten pán nám říkal, že si osobně myslí, že bude velký problém najít mezidíl, který bude pasovat ze spodu na menší pračku a z vrchu na větší sušičku. Takže nám řekl, že nám doporučuje si koupit i novou pračku. No, takže jsme včera zjistili jsme, že vlastně ta sušička nemůže jet, dokud nemá ten mezidíl a nemáme tu sušičku kde jinde dát. No, takže prostě long story short, včera jsme objednali ještě novou pračku, takže čekám, kdy pan zavolá a nám to dovez rovnou dneska takhle dopoledne, takže fajn, že se to za dva dny všechno to nějak vyřeší. Už tam mám horu prádla, co potřebuji vyprát a vysušit. Tomhle počasí totiž nic absolutně jako neschne. Nevolá mi už? Ne, dobrý. Takže dneska dorazí ještě pračka. Včera jsme tady na večeři měli kamarády a kamarádka mi donesla ještě opožděný narozeninový dárek. Vůbec jsem to nečekala, protože to neměla být ani nějaká cíleně narozeninová oslava. Ale dostala jsem o ní takhle nádherný zelený náhrdelník. Ten bude krásný na nějaký, do nějakého vánočního outfitu. A pak mě teda úplně dostala tím, že mi koupá knížku Yves Saint Laurent, což by měla být knížka plná nějakých myšlenek, pohledů, různých i hezkých obrázků. A určitě si je přečtu teda v angličtině. A samozřejmě se z ní potom udělám i takovou nějakou výstavku, protože se to docela dost dává i jako dekorace tady tyhle fashion knihy, tak z toho mám hroznou radost. Tak a moje dnešní dopoledne vypadá nějak takto. Zrovna tady točím reel, kdy dělám organizaci konečně naší spižírniny nebo našeho takového šuplíku, kde už mě štvalo, jak máme prostě uschované všechno v pytlících a v papírových pytlících. A bála jsem se, ať to třeba si nedonesu domů, nebo by se tam nerozjel nějaké mole a podobně. Takže tady mám super takhle nádoby, které jsem včera pořádně umyla a dneska už tam sypu všechno a koupila jsem si vlastně tady i štítkovač a na všechno, ať to hezky z vrchu vidím, dávám štítky. Jinak celé reel budete mít na Instagramu, nebo už jste nejspíš i viděli. No a jinak tyhle dozy jsem kupovala na Allegru nebo na Molu, jak se to teď přejmenovalo, a stály pár korun a myslím si, že jsem jich snad 30 objednala, takže v tom konečně udělám pořádný pořádek. Zrovna nám odjeli pánové z instalace, dovezli nám celou pračku, odvezli nám starou pračku, takže úplně ideální stav. Jenom tady chci uvést na pravou míru, že my máme s Datartem spolupráci. V rámci té spolupráce jsme si mohli vybrat nějaké spotřebiče, že jsme si vybrali sušičku a televizi. A když jsme včera zjistili, že teda ta pračka tam to nepasuje, tak jsme si pračku normálně koupili a aspoň jsme na vlastní kůži jako běžný zákazník prostě vyzkoušeli tu službu, kterou jsme v rámci té propagace tady té sušičky prezentovali, což je dopravár, kde vám to přivezou, nainstalujou, zapojí, případně odvezou starý kus, takže to jsme dneska tak nějak normálně využili jako klasický zákazník, koupili jsme si tuhle pračku a k ní máme teda tu darovanou sušičku, ale aspoň už tady takhle máme duo a chtěla jsem vám to jen takhle osvětlit. Takže včera tady byl datár, dneska tady byl datár. Pán byl strašně hodný, ještě mi to celý vysvětlil, něco tady bylo ještě s vodou, tak jsme to tady řešili. Jinak to je ten mezikus mezi tou pračkou, sušičkou, by vám to samozřejmě nespadlo, když ta pračka, že občas s vysokými otáčkama se trošku jako umí hýbat. No, takže poprvé v životě mám úplně novou pračku, předtím jsem měla pračku z druhé ruky. Poprvé v životě mám sušičku a jsem asi fakt stará, protože mi to dělá děsnou radost. Ale teď tam teda běží nějaký program, jenom aby se ta pračka umyla, protože z Novoty tam bývají nějaké ještě nám pánčka nějaké nečistoty a tak. No a konečně můžeme vyprát, máme celý koš prádla a děsně se na to těším. Tak, to byla teda rychlost. Já jsem včera objednávala, protože nám došla nová televize. Jinak stolek pod televizi zvednou zítra. Objednala jsem ty rámečky, protože je to Samsung Frame.
a jdou na to koupit různé rámečky, aby vám ta televize více splynula s interiérem a byla opravdu jako obraz. Tak to tady jdem rozbalit. Našla jsem nějaké béžové, dokonce byly v nějaké akci, tak jsem to objednala včera kolem poledne a dneska odpoledne už to máme doma. Já vám jdu ukázat své dózy. A je tam trochu křivý, pravíme. No, takhle to teda zhruba zatím vypadá. Dokoupím ještě nějaké další a dám ještě tady dozadu. A nevím, jestli tam dám i nějaké těstoviny, ale ještě mi chybí strouhanka a nějaké ovoce, oříšky liofilizované, takže ještě to doplním a jdu rychle objednat dózy, než vám nahodím rioskop, protože si myslím, že potom vyprodáte, klasika. No, ale je to za mě hrozně super. Trošku jsem se prala s tou štítkovačkou, ale pak už jsem v tom našla grif, zjistila jsem, že to musím trošku víc zmáčknout, aby se ta písmenka propsala. No a kdyby se mu tady nelíbilo, tak tam dám nějaké jiné polepky. O můj bože, tohle bylo sakra ofous. Já jsem rychle utíkala vyzvednout vánoční a narozeninový dárek pro mého přítele, který už prostě tisíc let básní o PlayStation 5, takže ho mám, jak jsem mohla vidět, tady. A já jsem věděla, že přítel bude odcházet z bytu na fotbal a tvrdil mi, že bude odcházet v 7, takže když jsem se teď 7:10 vracela domů, tak jsem si říkala, určitě už nebude doma. Ale měla jsem takové lehké podezření, takže jsem tu krabici nechala o patro výš na parapetu. A samozřejmě přijdu domů, on tady pořád byl, takže úplně off-house, už jsem mohla být prozrazená, už mohly být zkažený Vánoce. Nechala jsem to na chodbě, přítel mezi tím odešel a já to tady přinesla. A říkám si, že velký štěstí, že jsem ho nepotkala třeba v metru nebo na ulici. Já jsem to teda vzala i jako boční uličkou, kdyby náhodou. Ale bylo to fakt off-house. Takže mám tady koupený dárek, no a já vám jdu se svlíct a jdu vám povědět, bouchly dveře, snad se nevrací. Uf, je to dobrý. Já se jdu trošku aklimatizovat a jdu vám povědět, co jsem na ty jeho narozeniny a Vánoce vymyslela. A jdem to tady už tak nějak spustit. Tak, já vám to jdu povědět. Denis má totiž narozeniny 25. prosince, takže 24. Vánoce, 25. narozeniny a hlavně letos má 30. narozeniny, takže kulaté. No a já jsem jakoby přemýšlela nad tím, co speciálního jako vymyslet a nedalo mi to a já jsem si vzpomněla na to, když jsem minulý rok někdy na Instagramu nebo na TikToku zahlídla video. A pamatuju si, že jsem si tenkrát řekla, že to musím za rok udělat Denisovi právě na ty jeho narozeniny. Protože že jo, prosinec, vždycky každý, nebo jako v dětství, já to třeba mám teď ráda, že si prostě koupím nějaký adventní kalendář. A tím, že 25. má ty narozeniny, tak se vybízí takový adventní vánoční kalendář. A já jsem to právě u někoho viděla minulý rok na TikToku. A myslím, že to bylo taky jako spojené s nějakýma narozeninama. Buď nějaká paní nebo nějaký pán měl narozeniny právě buď 24 nebo 25. A myslím, že dcera udělala mamince to bylo. Dcera udělala mamince adventní kalendář, adventní narozeniny kalendář, každý den si otvírala jeden takový malý dáreček. No, takže jsem se rozhodla, že letos to udělám taky a nachystám to 30. večer, Denis jak usne, tak nesmím usnout, půjdu to tady nachystat, ale říkala jsem si, že bych si dneska mohla nějaké dárečky předchystat. Dneska máme 28. listopad a Denis právě odešel na fotbal, takže tam bude minimálně 2 hodiny. Takže já už jsem si nějaké dárečky koupila a ten hlavní dárek na ty narozeniny 25 bude teda ten PlayStation, o kterém prostě básní už, co jsme spolu, mně přijde. Trošku se bojím toho, že potom o něm asi měsíc nebo dva nebudu vůbec vědět, že se tady bude zavře a bude hrát jenom na PlayStationu.
ale koupila jsem tomu i druhý ovladač a možná si to zahrajeme dlouhé zimní večery takhle spolu. Plus chci dát takové jako drobnosti do těch sáčků, koupila jsem takové speciální sáčky v různých velikostech a do některých chci dát nějaké sladkosti, do některých chci dát nějaké takové ne jako úplně hodnotnější dárky, ale něco prostě jiného než sladkosti. Do některých chci dát třeba vzkazy, nebo do některých chci dát nějaký zážitek, to znamená i takový jako uvařím ti dneska večeři, jak na jakou máš chuť, nebo půjdeme prostě spolu na procházku, nebo půjdeme do kina a tak. Takže nachystám si 25 dárků a každý den v prosinci si bude jeden otvírat. Takže jo, já si jdu některé věci nachystat a jdem se do toho pustit, vyučuju toho, že není doma a zkusím toho vymyslet co nejvíc. Tak já už tady začínám pomalu sbírat, něco budu ještě teda dokupovat zítra abo zítří, takže zatím pobalím, co tady mám. K tomu PlayStationu dávala nějaký notebook, pak jsem koupila oblíbenou svíčku, která dnes je strašně voní. Pak jsem tady vzala nějaké biogumítky, strašně rádi zde jsem stíráme rentier a vždycky si ho kupujeme, když máme blbou náladu nebo když někde cestujeme a tak, takže je to takový náš jako stírací los, který si tak já nevím, jednou za dva měsíce koupíme, takže jsem mu vzala jednoho rentiera. Nějaký čaj na dobrou náladu, chyběl mu deodorant, tak mu to tam dám někdy hned první, druhý, třetí den. To jsou teda ty pytlíčky, vzala jsem tyhle menší, tyhle jsou z DM-ka a pak jsem v papírnictví vzala ještě takové větší obálky se dnem, to takhle rozšíříte, takže to bude i hezky stát, takže jsem vzala pár bílých obálek, pár bude se stromečkama. Pak jsem vzala takový přírodní balící papír, do kterého teda zabalím 24-25, ještě to vymyslím. No, pak teda jsem vzala i fifu. Já jsem to kupovala na Black Friday, takže se to jakoby vyplatilo něco víc. Takže jsem k tomu vzala rovnou i hru, k tomu byly teda ještě nějaké kartičky. Tady je teda něco spíš pro mě, ale vlastně i pro něj, asi se chápem. No a já to jdu teda tak postupně pobalit a k tomu si tady něco pustím, jsem úplně udýchaná. Krásný den vám všem přeju, krásný čtvrtek. Já tady dneska stříhám nejnovější vlog, ale včera jsme byli koupit vánoční stromeček. Já jsem včera nevlogovala, ale nákup stromečku jsem teda zaznamenala. A rychle jsme jenom odběhli tady kousek koupit stromek a dneska vyrážím na trhy, potřebuji tam natočit jednu kampaň z Baileys, takže vás vezmu na vánoční trhy a večer si naozdobíme stromeček. Takže děsně se na to těším, že se pustíme přitom nějaký seriál a do výklenku dáme stromek, nazdobíme ho a zítra vyrážíme na takový menší výlet, tak to vás určitě vezmu taky sebou. No a dneska tak nějak nic nestíhá, mně přijde, takže jdu tady rychle dodělat ten vlog a vyrazíme. Já už jsem takhle nachystaná a my vyrážíme pro vánoční stromeček. The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it never be true. Wherever I go, I got you. Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belt. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. Tak jsme se na trzích ani moc nezdrželi. Je ukrutná zima, takže jsme si dali jenom horkou čokoládu z Baileys a vyrážíme domů z doby stromoček.
Máme skoro jedno ráno a já tady takhle potajnu v pyžamu chystám ten adventní kalendář. Denis usnul, doufám, že mě nezačne hledat, že se nějak neprobere.